malou Sašu a malou Karolínku. Děti, z které skupiny rodinné jste? Čtvrtý. A co jste nám připravili? Básničky. A která teta to s vámi nacvičila? Teta Andrová. Tak ji nesmíte udělat v ostudu, dejte si záležet, tady takhle hezky k tomu mikrofonu budete. Tak, a už můžete mluvit. Vyčí fouká fialice, Filip vyšel na zajíce.